Dneska jdu natáčet do krámu jménem Neto. Dneska jsem si vybral krám Neto. Cibule, šalotka 1 euro 11, červená cibule za kilo 1 euro 39, česnek 1 euro 49. Biočesnek euro 49, zelí 99 centů, bílý 99 centů, červený. No, blumenkohl, květák euro 89, brambory euro 99 za 2,5 kg, pouze v Netu. Tady dělám reklamu, ty vole, na Neto, německou. Německo-česká reklama na Neto, brácho. Velsnys, to jsou ty buráky, 2,79. Za kolik? Za 1 kg. Samozřejmě se tady smí natáčet, spíš ne. No. Satsumas, co to je? To jsou mandarinky nebo co? Něco takového. Nevím vůbec. Banány 2,29. €0,89 za ořechy vlašský za kilo, kámo, to mě vysvětli, ty vole, to není možný, ani olej. To bylo spíš za 100 gramů, ale tak to je jedno. 3,19 za olej. Zajímavý. 2,99 za bratel, jo. Za 750 ml, to je dobrá cena. Tady už je vánoční výzdoba. Za 9,99. Co tu máme dál? Tady projdu celý Neto. Přesný dávky, máte rádi přesný dávky? Já když jsem byl malý kluk, tak jsem měl rád takovýhle. Máma mě tím moc nekrmila, protože to bylo drahý v tu dobu. Ale tady jsme v Německu, tady to stojí 1 kg 7,50. 220 gramů, euro 65. Slušná cena. Pampersky, kolik stojí plíny, to by zajímalo moji ženu. New baby. Pampers Baby Dry, 4,95 €. Kolik tam je kusů? 24. 34, to jsou nějaký lacinější plíny, tady vindely. Vindelny. Midi Gross, 3, 6 až 10 kg, 9,99 €. Velice výhodné. Fusilli. Fusilli di Prada. Kolik stojí fusilli? Těstoviny. 79 centů za 500 gramů. Genus Pur. Bant Noodle. 1 euro 99. To jsou špagety. A 1 euro 89 centů. Bant Noodle. Tohle jsou ty nudle, no. To jsou tyhle ty. Bant Noodle. Gábl špagety. Jsou nějaký malý kolínka, nebo co to je. To vypadá takhle nějak. Gagli, to jsou značky. Miller's Mühle. Millerova mouka, mlinářova mouka, vole. Rejže. 2,19. Jasmínová rejže za kilo. 2,49. To jsou ceny jak za komára. Moje babička by z toho měla radost. 10 vajec, 2,09 €. Ukáže, vypadá německý vajíčka. Jsou nějaký jiný než ty český. Přijde mi trošku větší. Freiland Haltung aus Deutschland. Ten štik.
10 kusů Freihalt. Jo, slobodní vajíčka. Kdyby si chtěl udělat biznis, tak si sem zajeď, nakup toho kvanta, prodávej to s nějakou marží, aby se ti to vyplatilo a nemusíš nic dělat, jenom jezdit do Německa pro potraviny. Ale tak v tom Německu se to nevyplatí tolik jako v Polsku, no. Ale jakoby já jsem byl v Polsku před 3 měsícema, nepřišly mi ty ceny nějak extra rozdílný od toho Německa. No asi záleží jak jde, nebo já nevím, ale mělo by to být všude stejný, si myslím. Maso. 3,89. 4,69. Frisch vom Rind. Čerstvé z hovězího. Sushi set 2,99. Potom hluze. Jsou nějaký ty vole. Krutí. Moc nemusím. Krutí maso. Jakoby. 5,99 za 600 gramů kuřecího masa, to je docela blbý. To je blbá cena docela, no. Ale pití, kouknem se na pití tady. Active Fruits. V Německu mají teda fandy, což znamená, že všechno mají zálohovaný. Skoro všechno, co jde. Skla, plasty, tady ty plechovky, všechno je zálohovaný. Na všechno je fant většinou 99, teda 25 centů. Tady to je ono přesně. Na ty od vody a od piva flašky je asi 10 centů jenom. Kolik stojí káva v Německu? 7,49 500 gramů Jakobs Krénung. Dalmayr 3,99 ve slevě za 500 gramů. Crema d'oro intensa Dalmayr Ganze Kaffeebohnen 15,99. Ganze Kaffeebohnen. To je dobrý překlad. 1,89 tortillas nebo tortillas. Tohle by se natáčel. Sušenky 1,99, 2,29 za takovýhle sušenky, jo. To jsou super ceny tady v tom Německu. Hele, tady už je vánoční výzdoba, ty vole. Vánoce přicházejí, no to snad ne. To už je na mě moc. Mini Lebkuchen. No, pak skočím do dalšího krámu a porovnám ty ceny trochu, jestli to je stejný nebo podobný. Nebo jiný. Nuts Multipack 2,29. Vánoce, no. Kolik stojí chlast? To zajímá určitě většinu Čechů. Kolik stojí alkohol v Německu? Víno 4,99. 3,99 za bublinky. Tak normálka, no. Aperol 12,99. Zelená 4,99. To jsou ceny jak za komára. Cigára tady prodávají takhle zvlášť, tabáky a takovýhle. Si musíš takhle vylosovat z toho. To je hodně hustý. Si musíš takhle pěkně zazvonit. Oni se zkontrolují, jestli tě je 18. A je to. A můžeš jít kouřit a chlastat. Mají tady takovou zajímavou edici Red Bullu, to jsem ještě neviděl v Česku. Birnecimt, což jsou hrušky a skořice. To je apricot. Aprikoze erdbeere. Erdbeere jsou nějaký ty vole ostruženy nebo maliny nebo něco takového. Energy drink. Bull Red. Co to je? Kokomel. To asi není tady to, co to je za zvláštní. Ze zvláštní ty vole příchutě jsem ještě neviděl teda. Zajímavý. Voda tady stojí euro 99. Ale to je nějaká ochucená. Jo, to je celý pack 6x0.
5,5 litru. To je dobrá cena, ty vogo. Ty vogo, jak by řekl Steven. Steven Dope. Red Bull Energy Drink Juneberry. Nevím, co je Juneberry. Ale vyzkouším to určitě, to je nějaká special edice. Nedělám tady reklamu na Red Bull, jenom prostě natáčím videa z krámů. To je celý. Juicy 2,49. A nebo tady ty levný, kámo, v tom je prostě třeba, nevím, 100%, ty vole. To není jak v Česku, že to vasírají všechno. No jo, no, to už se nedá dělat, to si nevybereš, kde se narodíš, v jaký zemi. Ale můžeš to změnit, máš možnost volby a můžeš se kdykoliv kamkoliv přestěhovat. Žijeme ve svobodném světě.